Osral! Aby mu je tak odvolkalo. Prosím. Jak dlouho můžu natáčet? Jak dlouho můžu natáčet? Natáčet. Tady, vole. Co, já jsem úplně v pohodě. Když kam to pošlu do toho, do Pesipu. Když se řidiči chovají nezastaví, ale jak když tam ty dvě auta, je tam stop, ty vole, ty se to rozsykají ty auta. A já jsem úplně v pohodě. Víš to? Já nevím, o co ti jde. V pohodě, Honzo, tak to byla dobrá role. Bože, ještě na kameru nám řekni, jaký máš den z tohoto filmu. Jdi do hajzlu. Prosím? Jdi do hajzlu! Jo, v pohodě. Táhni s tou kamerou, ty sráči. Co, prosím? Co neslyšel, ty vole? Teď ten držku, vole.